Nazdar Honzo, já jsem nějaký Ben. Těžší než, nikdy jsem o tobě slyšel už, no. Já, hej, já o tobě přesně si taky. Jak dlouho jsi dělal parku, mi řekni, prosím tě? 5 let. Takže by se mohl něco naučit, nějaký základy něčeho, protože já jsem úplně netknutý tímhletím, já si dám sem tam nějaký backflip z něčeho, nebo tak, trošičku se v tom, ale vlastně o parkouru jako takovým právě ještě nevím. Tak. Děláš kde co, takže myslím, že to nebude žádný problém. Uvidíme, já mám se trošku strach, ale let's do this. Jak je to s tobou se zrakem? Jsem měl se zrakem, no tak já jsem jako malý viděl dobře, skoro normálně a kolem nějakých 13-14 to šlo dolů. Fuku mám šedý zákal, druhým taky. Teď jsem uvažoval nad operací, ale už se to tak zhoršilo, vidíš, že vidím asi na 2 metry dobře. Aha, okay. Takže asi nějak tak, no. A prej se to už nezlepší, ani když zlepším zákal, prej už to nepůjde jako lepší, takže. Ani jako se zákrokem nějakým by se to... Bohužel už ne. Aha. Takže od 13-14 let se to jako průce zhoršilo. Přesně tak. A od té doby už je to jakoby na 2 metry a zůstane to v této fázi? Mělo by, aha. Ale jakoby je velká šance, že když se povede aspoň ten čerej zákal, tak by to mělo zůstat. Pokud se to nepovede, tak to asi oslepne úplně za pár let. Aha, tak jo, ty bláho, to je neuvěřitelný tohleto. Kámo, jsi handicapovaný a děláš parkour, to je úplně mega, já to nechápu, to je prostě super. Čím začneme? Říkal jsi, že parkour jsi nedělal vůbec. Takže já bych začal nějakými jednoduchýma přeskokama, čím úplně jednoduchým. Nohu a takhle přehodíš nohu. Takže jednu ruku, nohu a tak přehodím. Přesně tak. Okay. Uděláš to jenom v rychlosti a máš to. Super. Okay. Jdeme na další. A to je two hander. Tam už jdeš oběma nohama najednou přes to. Zkusíme lazyho. Co tam přidat otočku malou, třeba o 180. Yeah. Jo, super. Jeden z posledních těch základních triků je teda reverse. Super. Backflip, jo? To je otočka. Musíš se pustit oběma rukama najednou. V pohodě. Nic je sranda, že teď řešíme to, že ty máš nějakým způsobem zrakový handicap. Já jsem nakonec ten, kdo to narově dotyče. Super, děkuju moc, mám ráda, že jsi zjistil, co mi jde a co ne. A já jsem taky ten typ člověka, který když mu něco nejde, tak já si to doučím. A teď jsem a bydlím relativně kousek odsak, takže já si to dojedu. A je to těžký, no. Je to bylo takový. Ale aspoň. Ale už to nenerval, už to nenerval, dotyče tak dobrý. Vím, jakým směrem to jde. Tak jo, díky moc. Já děkuju.